Krásný den. Dnes budu odpovídat na otázku, která se týká intimního života. Žena sdílí, že se jí intimní život s manželem skoro už hnusí. A dá se s tím něco dělat? Nebo co dělat? Jmenuji se Denisa Říha Palečková a už 20 let pomáhám lidem v oblasti vztahu a intimity. A tady je celá otázka. Zdravím vás. Mám dotaz, zda mi můžete nějakým způsobem pomoct, co se týká sexu ve vztahu, kdy je to pro manžela od začátku vztahu, aktuálně přes 20 let manželství, priorita číslo 1. Bohužel mě už se to příčí a mám obavu, že se mi to bude za chvíli i hnusit. A nevím, jestli je problém ve mně. Tak není to mnoho informací, abych dokázala říct, jak přesně to pro konkrétní pár je. Ale je to tak důležité téma, že bych chtěla pojmenovat některé souvislosti, které se v souvislosti s tím prostě opakují. A to je, když se nám něco příčí v oblasti intimity, v oblasti sexuality, tak je velmi důležité to vykomunikovat. A nejít do toho, což dělají velmi často, zejména ženy, nejít do toho, že já to vydržím. Vždyť to ještě není tak hrozný. Vždyť se to dá vydržet, nebo aspoň bude klid. Dokonce jsem se setkala s ženami, které třeba vyrostly v prostředí, kdy máma říkala, víš, ten sex, to je pro chlapy a ty to holka musíš nějak vydržet. A samozřejmě s takovýmhle přesvědčením to není úplně nejlepší základ pro to, abychom měli pestrý, barevný a uspokojující sexuální život. Proč se to dané ženě, která otázku položila, příčí? Těch příčin může být víc. Může být, že muž je takzvaně nešikovný, že prostě neví, jak na ženu. Neví, jak funguje ženské tělo. Neví, že jeho partnerka má pravděpodobně jiné dotekové potřeby, potřeby rytmu a tak dále, než on sám. A to je v partnerství velmi běžné, protože míváme odlišné potřeby jako ženy a muži a míváme také odlišné potřeby, protože jsme různé typy osobností. A to, co pro jednoho může být velmi stimulující a vyživující, tak pro druhého zas tak zajímavé být nemusí. Proto je naprosto důležité, abychom se naučili mluvit tím, řekněme, sexuálním jazykem druhého partnera. A zatímco pro někoho může být uspokojivá třeba dynamická, rychlá sexualita, tak pro druhého to může být, že na to jdeme velmi pomalu, takzvaně od lesa, jemně, skrz povídání, skrz jemné doteky, které nejsou na intimních partiích a tak dále. A tohle je velmi důležité prozkoumat každý sám za sebe a komunikovat to i s partnerem. Tohle cítím a tohle potřebuji. A naučit se znát pocity a potřeby svého partnera. A je velmi důležité si vycházet vstříc. Jak už jsem zmínila, velký vykřičník a na co bychom si opravdu měli dát pozor, je, že jdeme do intimního kontaktu, i když se nám to nelíbí. Že se třeba u toho takzvaně vypneme, což mnoho žen udělá, aby si získalo lásku svého partnera nebo aby měli klid. Ale tohle přesně vede k tomu, že se nám to počase začne příčit. Začne se nám to doslova hnusit a některé ženy pak opravdu i mají pocity, že jim je na zvracení, že jim je úplně zle, jakmile se muž jenom přiblíží. A určitě nikdo nechcete, aby vám to zašlo takhle daleko. Protože to nemusí být o něm, že by on byl nějaký špatný, ale třeba je opravdu jenom neinformovaný a v přístupu. Další příčina by mohla být třeba i ta, že žena, které se milování příčí, mohla zažít nějakou formu zneužívání ve svém dětství. A proto i ten intimní kontakt, nebo to mohlo být dětství, dospívání, další život, a pak i ten intimní kontakt jakéhokoliv rázu, i velmi krásný a láskyplný, může být spouštěčem toho, že je mi nepříjemně. S tím by se pak dalo zacházet skrz léčení. Můžete si k tomu najít třeba další zdroj na vaginalnímapování.cz, kde podrobně vysvětluji, jak tato metoda funguje a jak pomáhá léčit i různá zranění, kdy jsme se odpojili od svého těla. Takže za mě by to bylo naučit se ctít, znát a komunikovat své potřeby, naučit se znát potřeby partnera a mluvit o tom, nejenom předpokládat. Vzdělávat se v oblasti doteku a sexuality.
Například máme kurzy, retreat pro páry, kde se věnujeme vědomému milování, nebo celostní smyslná masáž Kortač, kterou se můžete učit v individuální podobě. Slouží to pak i tomu, abyste lépe poznali svoje vlastní tělo, anebo se i naučili postup, budete-li chtít, což můžete udělat i na 10denním výcviku celostní smyslné masáže Kortač. Takže je to o vzdělávání se, poznávání, protože žádný učení z nebe nespadl. A je naprosto přirozené, že my nemáme vrozeno, co v sexualitě máme dělat, ale je tam opravdu velká míra toho, co můžeme poznávat. A navíc sexualita je v naší společnosti poměrně dost velké tabu a proto často mlčíme tam, kde bychom si měli povídat, kde bychom měli komunikovat a nebývá to pro nás lehké. I proto je důležité otevřít se té možnosti mluvit, naslouchat, vzdělávat se. Protože intimita a sexualita jsou velmi důležitou součástí našeho života, která může být obrovsky inspirující i do vysokého věku, když víme, jak na to. No a v neposlední řadě, jak už jsem zmínila, někdy je třeba i uzdravit v sobě něco, co se v našem životě stalo a co nás bolelo a co nás může uzavírat intimitě. Protože jakmile vstoupíme do hlubšího kontaktu jeden s druhým, tak se může aktivovat právě i bolest, která je třeba desítky let stará a nedá se to moc obejít. A proto je velmi podstatné nestrkat hlavou do písku, nedusit to v sobě, ale dovolit si projít tu cestu, kdy se i ty staré pocity postupně mohou uvolnit a vyčistit. A díky tomu se otevře nový prostor pro prožívání sexuality. Kdyby vás k tomu zajímaly další zdroje, najdete je na mém webu denisapalečková.cz, kde najdete kurzy pro páry, tam se věnujeme vědomému milování, konkrétně je to retreat pro páry nebo kurz tajemství šťastného vztahu. Najdete tam i informace o celostním výcviku Kortač, celostní smyslná masáž, což je 10denní výcvik, který pořádáme většinou dvakrát do roka, a nebo tuto masáž můžete prožít a i se naučit v našem masážním prostoru Arkája, arkaua.cz. Tak zapátrejte a pokud je tohle téma, které vám rezonuje, které se vás týká, nestrkejte hlavu do písku, protože naopak tam je důležité posvítit baterkou. Je to naše životní síla a vztahy jsou to nejcennější, co v životě máme. Říká se, že kvalita našeho života rovná se kvalita našich vztahů. A byla by škoda je zbytečně kazit tím, že jsme v některých tématech vztahu bezradní. Budu také ráda za vaše komentáře nebo i doplňující otázky. Mějte se moc krásně a budu se těšit opět na viděnou.